Bezpečnostní varování na začátek videa od Taryho. Tohle rozhodně nezkoušejte doma bez 100 tun madrací a polštářů pod sebou. Jinak si natlučíte čumák. Děkuju a užijte si video. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videjka. Dneska tu máme 20 nejzajímavějších typů kliků. Klik je základní posilovací cvik, který strašně rád používám v parkouru. A u kliku ani nevíte, jaká může být zábava, to uvidíte právě v tomhle videu. Každopádně, kdyby se vám tohle video líbilo, tak můžete dávat lajky o 106 a my jdem na videjko. Tak a jsme na závěru tohohle videjka. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak dávejte lajky. Já bych vás rád uviděl na workshopech, jak vy děláte kliky, takže vás všechny zvu na mý workshopy tary.cz/workshopy, tam se můžete přihlásit a dolů do komentáře mi ještě prosím vás napište, jaký typ kliků se vám líbí ze všech nejvíc. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalšího videa. Čau! A salto žádný nebude, to si nemyslí. Odejdi, čau. Měj se hezky a jdi dělat kliky, čus. Čau.
Čau. Vyhlašuju pro vás Taryho freestyle klikovací challenge. Natočte se, jak napodobujete freestyle kliky z mýho videa, nahrajte to na Facebook, dole v popisku máte samozřejmě odkaz a ty nejlepší se dostanou do mýho nového videa. Zatím se loučím a čus! Dobrý klik? Skvělej, takovýhle dělám během tělocviku. Já mám to zábradlí tak rád. Já bych tohle dal jako speciální klik na závěr, bonus.